Mám vidět moc břicho? Já taky. Nemám vidět břicha? Ne. Co by vám říkal, že jsme hrozně hubený. Hey lidi, jestli je tam otázka, já si nevím, kolik Pavel váží, jak řeknu 65 kilo. Předtím, než byl těhotný. Ježišmarja, to nevím, Pavel asi před válkou ještě se narodil. A potom co ty teda? Protože Pavel se nenarodil, ten se vyskyt, protože jiný takovýhle člověk se v životě nenarodí. Tak aspoň typni, ne? Ty. Podle mě někdy v březnu. Těsně vedle. Já, no a rok ani nevíš rok teda? Ty ani rok nevím. Ba jo, rok bych si měl tipnul. 78. Já, tak Brko je 1970. Narozený, vej? No. A datum nevím, ale myslím si, že seš jakoby těsně před koncem roku. Že jo? No, v červnu. No, to je skoro. Kde mi neslaví, ale vlastně narozeniny, že jo? No, a já jsem v dubnu. Vidíš, 75. Pavel chtěl být popelářem. Jo? Jo. Chtěl, no. Jak to víš? Jsi to říkal, pak si hrál v tom filmu, ne? No a zde chtěl být doktor. Zvěrolek. Jo. Já jsem chtěl být jaký popelářem. Taky jo. Hmm. No ty tak skončíš ještě. To je možný, jo. Budem dělat spolu a uřídit. No a jsem chtěl dělat ty stupačce. Tady. No, tam je hezky v zimě. Hmm. Svému čepici, ne? Volkou nedělaj. Kluk? Pavlovo? Zdenku první kluk byl Péťa. Fuga. Ne. Pavlovo první kluk byl Břevnov. Přivo. To bych nevěděl ani já. Ty nepamatuješ. Ty vole, tak to Brko, no tak co mu vybrhl, jako nějaký ZČE, nebo jak se to jmenuje. Ne, já jsem začínal v základně Viktorie Plzeň, ne? Fakt jo. Tenkrát to byla teda TJ Škoda Plzeň. No, já jsem chtěl říct TJ Škoda Plzeň. Kecáš. Ty jsi dal nějaký goblis. Ve druhý? Dal, 13. Fakt jo? Mm. Mm. Já si pamatuju, kdy já jsem dal první goblis. Nemáš to říkat o mně, kdy jsem dal. Já vím, že ty. Pavel dal první goblis, když mu bylo 18, za Jablonec. Mm. No, a Zdeněk dal první goblis, když mu bylo 19 za Plzeň. Ne. Už mi bylo 24. Za Plzeň, no. Jsi se pouhých 6 sezon nemohl trefit. Začal hrát ligu až 23. Jo? Tak 3 roky. Pavel? Podle mě to až to rodiny, až to nagiluje tu vlnu. Teď vyčistí ty zuby. Skup. Já mám aspoň pravý, ty máš faleš. A zde někde, když nagiluje ten zbytek té hlavy vzadu. Je pravda, že já strávím v koupelně chvilku a na záchodě.
Zdeněk, já nevím, já si myslím, že Zdeněk by měl to mít fouknutý tak za minutu a půl. Zuby má ze skleničky přes noc. A češe vlastně jenom půlku hlavy, takže tak nevím. No tak tam je to jasný. To se nezná Kafka, já prohrávám. A musím říct, že on Pavel občas podvádí teda. Jak? Když náhodou někdy vyhraju, tak on vždycky na tom najde něco, že to bylo špatně, takže to opakujeme a já mu na to vždycky skočím. No. Ne, tak Zdeněk právě v té střižbě vlastně jsme ho přesvědčili, že se vlastně střihá jenom kámen na nůžky. Podle mě Pavel nejradši má klobásku ráno k snídani a ty salámeček. Hemenex, ne? Hemenex, to je pravda. Když je ale na pozor, dává si no? Dva žloutky a tři bílky. Nebo obráce. Jo, dva bílky a tři žloutky. A musí to být trošku jako připálený, víš? Jo. No. Zdeněk, tak to je vlastně prototyp moderního člověka. Si dá tři kafe. Minimálně. Tři kafe a když je čas, tak čtyři. Pavlovo. On hrozně nerad prohrává. Nejlepší, ty no to je nejlepší, jo, ne. Vítěznej typ, ne. Vítěznej typ. Jo. Tak. Ale s ním sranda teda musím. Zenda je dobrák. A je s ním sranda. Pavel chrápe. Občas. Já chrápu, no. Občas chrápe. Jak ty to můžeš vědět? On mi to říkal tichý. No, Zdeněk chrápe. To jo, to je pravda, to chrápu. Ale já jsem s tím nespal na pokoji, říkal to vždycky recepční v hotelu. Sedmi patrovým. To on má spoustu hlášek, ale... Prosím vás. Úplně neoblíbenější, já tam už myslím někdy rozčiluje, nebo mě těch lidí líto, když se ptám, že vždycky, když někam přijede, tak on se někoho zeptá, prosím vás, bude zítra mraz? On mu na to všichni skočej. A se ptám jako normálně, já seriózně. A Zdeněk to říká, tak to je vyřízený. To je vyřízený. Já jo, já bych mu dal hroznou sodu tomu druhýmu. Jako sobě? Jo, jo, jo. Bych se to vrátil, jako víš, bys byl v mý kůži. Tak já bych chtěl být na jeden den určitě v jeho kůži, protože bych chtěl mít ty vědomosti, co má on. A co já nemám. Ne? A on nebude mít brzo. My to spolu doděláme. Já je budu mít brzo, až mi dodělá licenci.